teď nás čeká tradiční japonský nástroj shamisen, který v dávné době byl zajímavý tím, že se na něj používala kočičí kůže. Dnes už je to umělý materiál, takže se nebojte, žádná zvířata nebyla zraněna při výrobě tohoto nástroje. Hraje se na ně plektrem, který se jmenuje bachi. Bachi. A má jen 3 struny, ale přesto spoustu možných tónů na ně lze vyloudit. A zahraje nám na něj japonský umělec, který žije přes 10 let v Čechách, Kenya Sato. Yamabushi. Tak tomu ještě přidám. Haha, když se na to teď líp podívám, nevypadá to jako vrána. Je to opice. Opice? Jak to, že teď zase vidí opici? Opice by se ale měla drbat po celém těle a vřeštět, kdyby viděla člověka. Cože tahle nevřeští? Jestli budu sticha, bude zase zle. Jestli nezavřeští, tak je to člověk. A jestli je to člověk, tak to si dojdu prokopí a vyřežu do něj hiraganu. Já! Jakže? Kia! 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 To o představivosti a tohle byla vlastně první hra, která vznikla v roce 2000. Za těch 24 let máme dalších 20 her.
v některých se uplácí, v některých se rozvádí, v některých se borec konečně teda rozvede, aby si domů přivedl nevědomky tu samou manželku, s kterou se rozved a snaží se jí znovu jako zbalit. Je to 60 let staré, jo? My si nevymýšlíme žádné věci. Nicméně, pokud vás to dneska zaujalo, tak si zkuste najít na Facebooku nebo jinde divadlo Keogen a čeká spousta dalšího programu, takže si ještě užijte dnešní Tanabatu. Každopádně díky moc jak za divadlo Keogen, tak za Česko-japonskou společnost. Hezký zbytek dne.